Já jsem velmi rád, že naše setkání tady v Senátu vyšlo. Tak jak váš kapitán hovořil o tom, že i politika v tom má nějaký význam. A myslím si, že taková příprava je dobrá. Já jenom vzpomenu, když jsem byl ve vašem věku a mladší, tenkrát nebyly počítače, tenkrát ještě ta technika zdaleka nebyla na takové úrovni. No, moje představa byla, že buď budu kosmonautem nebo prezidentem, že jo? Ten kosmonaut nevyšel. No. Takže ten život má nějaký průběh a nakonec to, co člověk mládí chce, tak možná jednou v životě dosáhne. Takže ten kosmos nemusí být tak daleko a možná, že ty hvězdy budou blíž, než si dneska vůbec myslíme. Ale samozřejmě to bude záležet na tom, jak i ten svět půjde dál. Víte sami, že dneska všichni hovoří o ekonomické krizi, o problémech a to samozřejmě má vliv i na financování výzkumu, na financování vesmírných projektů. Nakonec v 70. letech lítali Američané na Měsíc a ačkoliv technika pokročila určitě mnohem dále, tak vlastně lidské posádky od té doby se vlastně na žádné vesmírné těleso nevypravili ani na ten Měsíc. Takže i ten vesmír se začíná stávat asi velmi, velmi zajímavým prostorem a mě by docela velmi zajímalo, jak jste vlastně prožili ty své kosmické zážitky a jak to vlastně probíhalo a tak, jak vidím, tady vlastně poměr mezi muži a ženami je vyrovnaný. Já musím říct, že v politice to tak bohužel zatím není, že my chlapi tady převládáme a bude potřeba i na tom zapracovat, takže pokud vám to nevyjde tím posmem, tak určitě i ta politika jednou možná vás potká. A samozřejmě, pokud budete mít zájem i o nějakou pomoc ze strany třeba i Senátu a podobně, tak jsme tady od toho a je potřeba, abyste o tom hovořili, abyste řekli, co bude. S těmi penězi to bude samozřejmě složitější, ale určitě bez finančních prostředků takovéto projekty realizovat nejde, takže já myslím, že je dobře, když se vynakládají na tyhle projekty raději než na některé vojenské zbraňové systémy třeba. A možná, že místo jednoho Pandoru by byla spousta takovýchto projektů, když to vezmeme úplně do důsledku. A já osobně si myslím, že by to bylo prospěšnější. Takže já bych dlouho nehovořil, protože politici jsou schopni hovořit celé hodiny o věcech, které lidi nezajímají. Já bych byl raději, kdyby to byla debata, kdyby vy jste řekli svoje poznatky, jak jste to tam viděli. A taky já se třeba něco zeptám a vy, když budete chtít, tak se zeptejte i mě. Případně samozřejmě, pokud pro vás budeme moci něco udělat, tak velice rádi.